musela být vystřídána sluhou, který tuto už dávno připravil. Pak došlo na jídlo. Z něhož impresário dovolnil přijímajícího umělce hladovědníka v Praze. Vlacha je činou vesela, aby odvedl pozornost od umělcova stavu. Poté byl ještě pronesen příspěvek obecenstvu, jež umělce hladovědní impresárově údolně požestal. Orchestr však podtrhlo moc duše. Lidé se rozcházeli a nikdo neměl právo být nespokojený s tím, co je umělec hladovědní. Vždy to se musela být vystřídána v sluhu, který to byl už dávno připravil. Tak došlo na jídlo, z něhož impresáře odměl přijímajícího umělce hladovědníka v Praze. Vlacha je činou vesela, aby odvedl pozornost od umělcova stavu. Poté byl ještě pronesen příspěvek obecenstvu, jež umělce hladovědní impresárově údajně požadoval. Orchestr však podtrhlo moc duše. Lidé se rozcházeli a nikdo neměl právo být nespokojený s tím, co viděl. Je to měl hladovědní, vždy jen on. Takže dlouhá léta s malými pravidelnými přestávkami k oddychu, zdánlivé blesku, vzmíval světem. Přitom však většinou zasmušené náhledě, která byla čím dál zasmušilejší, neboť nikdo jiný ji nebyl s to brát vážně. Čím ho také utěšit, co si mohl ještě přát. A když se někdy našel dobrá, který ho politoval a pokoušel se mu vysvětlit, že ten smutek prochází vlastně z hladu, mohl se zvlášť v pokročilé době hladovky stát, že umělec hladovění všeobecnému zděšení začal jak zvíře loncovat křížem. Avšak v takových situacích impresário používal svého oblíbeného postu. Omluvil umělce z hladovění, omluvil umělce z hladovění před shromážděným obecenstvem, přiznal, že jeho chování lze odpovědět na vládě, a již se tím lidé nemohli odpovědět. V souvislosti s tím se zmínil, že stejně by se vydal, že se umělce hladovění. Thank you.